Tak, pan prezident, v dalším bodě pro vás mám tyhle tři sluníčkáre z Vysočiny, čo se jako rozhodli, že pojedu na Blízký východ žigulem a přes Rusko naspátky. Teď si na to jako spustili kampaň, že přichtějí jakože přispět do daňových poplatníků. Tak například v rozpočtu tady kromě techniky a oprav mají vodku a úplatky. No, tak mají pravdu, že východ je nám blízký. Byl jste někdy v Rusku, pane premiére? Tam je to samá tundra sem a tundra tam. A já bych vás chtěl vidět bez vodky. Proto si myslím, že na tak ušlechtilý projekt by mohlo ze státní kasy něco kápnout. Tak, milí přátelé, já se skutečně musím ohradit, protože financování cest přes země původu nelegálních migrantů je skutečně v rozporu se zásadami našeho hnutí. Já jim na cestu přispěju leda tak bán. A pan bán? Však stejně, obírat daňové poplatníky, to je moje práce, to sorry jako. Já už mám například týden motýle břiše z toho, že to vezmu přes Krym. Ale no tak, pánové, nebuďte tak skoupí, jo? Ono na vyznamenání to sice není, ale mohli byste jim trochu ustoupit. No to neustoupím. A to nikdy. A to nech si ty tři zapamatují. A však tam se ulí ten šiš, ne?